90, 60, 90. Funguje to, děcka, ahoj. Tak já musím teda říct, že tady byl dneska kopec srandy. Takže už se na to vykašlem a budeme se věnovat vážnějším věcem. Já teda musím říct, že poslední dobou hodně sleduju tu politologickou scénu a trošku mě to zneklidňuje, protože, sorry, furt někdo bude demonstrovat, protestovat věci, ale proč ti vědci? Jako sorry, ale jako být vědec je dneska hrozně jednoduchý. Oni myšlejí takový píčoviny, jakože... Prostě já platím daně a dám prostě 20 mega na to, že někdo prostě... Jako úplně normální člověk, průměrný občan, jako jo. A teď, že oni prostě vymyslejí elektromobil. No, ono to zase tak tipný není, jako jo. Jako, kdo z vás má mobil? No jasně. A ten mobil je asi tak průměrně velký jako krabka od cigár, že jo? Je to tak. Jako není to moc větší, tluštší a tak. A teď nějaký týpek řekne, takže dobrý večer, já jsem hrozný vědec, jsem hrozně chytrý, prostě mám nějaký školy, chci vaše prachy a chci jako mega něco vymyslet. Tak jsem strašný frajer a vymyslím elektromobil. Pardon. Já jsem to jako viděla. Ty krávo, to je veliký jako auto. Jako sorry, ale klávesnice, jak se říká, kde nic, tu nic. Takže jako vůbec nechápu. A proč, když chci telefonovat, mám sedět v mobilu? Jako, to mi ještě někdo nevysvětlil. Věci krutý, jako. A na to my jako dáváme hrozně prachy. Takže mi to jako úplně vytočilo. A teď jsem si říkala, jak vlastně jim dokázat, ne? Že prostě vlastně nepotřebuješ velký prachy k tomu, aby si něco vymyslel. Jakože bádám 6 let a nevymyslím nic. A já třeba osobně, jako to je moje osobní zkušenost, bádám 3 sekundy a vymyslím mega jako věci. A to jako, chci být objektivní a fakt nejsem nějaký Einstein. Ale teď jsem vymýšlela, jak prostě ekologicky všecko zmírnit a tak, a přitom by se lidi bavili a byli šťastní a podobně. Takže mě prostě napadla, nicka sorry, ale to je fakt geniální. Fakt nekecám, je to boží. Jak jste si všimli, tak já mám dneska image hitý. A možná, je tady hodně dětí, který neví prostě, co to znamená, tak já vám to jenom připomenu malinko. Run, Forest, run! No prostě, Karole. Díky. Já jsem to teda původně měla hrát, ale ta pizda byla vyhublejší než já, takže prostě průsadně. To není důležité, já nechci být nějakou holkou, která má zášť, nebo tak. Nicméně, co jsem vám dneska přišla představit, je prostě úplně jako geniální věc. Je teda trošičku problém, že na to musíte být trošku chytří, abyste to mohli používat. Potřebujete se naučit ten botox. A to je vlastně hrozně jednoduchý, protože u botoxu děláš pusou věci, které jako z něj jako jiný věci. Takže vlastně něco jako dž, pf, dž. Jo, a teďka jako jsem to předvedla jenom jako cvičně, ale vlastně to může dát i rytmus, jako drž, drž, pfc, drž, drž, pfc. Takže to zní úplně božský, jako. No a teďko já vlastně, můj vynález se jmenuje domácí diskotéka. A je to vlastně tak jednoduchý a tak ekologický, že k tomu potřebuješ jenom baterku. A jedeš. Pfc, drž, pfc, drž. Takže já doufám, že si to budete kupovat, takže budete taky ekologický a buďte blond.